Skvělé, skvělé. Bravo. Moji milí, všecko je vždycky poprvé i pro mě. Já už vystupuju více než 30 let a nedělám to, co udělám teď, jsem neudělal. Ale taky je to vždycky poprvé. Co se stalo totiž? Byl jsem před několika málo dny, vlastně pár týdny, jsem byl v porotě soutěže, která se jmenuje Folkový kvítek. Byla to soutěž mladých kytaristů, klavíristů a zpěváků a lidí, kteří píšou písničky, zpívají písničky, mladoši. Já jsem tam byl v porotě, bylo to tady v Michalkovicích v Kulturáku, skvělá akce celodenní, fakt jsem se hrozně pobavil, byl jsem potěšen, když jsem viděl mladochy, jak jim to fakt jde, ale byl jsem unešen tím, kdo nakonec vyhrál. Ono, v životě to nebývá tak často, aby ten, kdo byl fakt nejlepší, ten, aby zároveň vyhrál. Sami to znáte ze života, že to tak neplatí vždycky, ale tam se to prostě stalo. Tam opravdu ten, kdo tam byl nejlepší, ta, která byla nejlepší, ta i vyhrála. A když tak vyhrála, tak mi napadlo, a potom jsem se s ní bavil, vyptával jsem se, odkud, jak, co. Když mi řekla, že je z Rychvaldu, když mi řekla, že chodí do základní umělecké školy do Orlové, tak jsem říkal, to si nezlob se na mě, já za nedlouho v Orlové hraji, ty musíš přijít, jak jsem to ještě nikdy v životě neudělal, ty musíš být hostem mého programu, ty se musíš prostě, když poprvé, tak poprvé doma. Z domova vylétá ptáče do širého světa. Já jsem hrozně rád, že mě pozvání přijala a prosím vás, abyste velkými bravy přivítali skvělou, úžasnou, talentovanou 14-letou vaši Kristýnu Hudečkovou. Kristo, pojď. Krista chodí do 8. třídy. Krista píše písničky. Můžu vám říct, kdybych já v 8. třídě psal takové písničky jak ona, tak jsem dneska, ty vole, v Americe nejmín. Kristo, je to tvoje. Dnes sen se mi zdál, jak jsi tam stál, ve tváři úsměv měl když táborák plál a oheň nás hrál, do očí mých dívat se směl. Jsem tvá polárka, když sníš, když se probouzíš, mám tě ráda, ty to víš, pro tebe zářím mezi hvězdami. Já vím, že jsem ve tvých snech, něžná slůvka na tvých rtech. Když na mě se díváš, já vím, že rád mě máš. Noc skoro končí, já se s tebou hloučím, však pod víčky stále tě mám. Už nebe bledne, dne, jen neráda ze sna procitám. Jsem tvá polárka, když sníš.
když se probouzíš. Mám tě ráda, ty to víš, pro tebe zářím mezi hvězdami. Já vím, že jsem ve tvých snech, něžná slůvka na tvých rtech. Už letíme na křídlech, pro tebe zářím mezi hvězdami. Pro tebe zářím mezi hvězdami. Já bych chtěla poděkovat hlavně vám, že jsem si tu mohla ty oba koncerty tak zaspívat. Strašně mě to potěšilo a vůbec jsem to nečekala. Strašně děkuju. Krista, protože dneska večer je to opravdu večer strašně příjemný, tak ačkoliv jsme se na tom nedomluvili, teď se mi požádala, poprosil, aby tam švihla ještě jednu svou krásnou písničku. Krista. Tuhle tu nevidíme naposled, uvidíte. Tady začala. Orlové doma poprvé, ta holka. Ode mě dostala v zákulisí jediný úkol. Ty budeš psát písně. Nenech se ukecávat, já žádné soutěže, žádné televize, nic. Píš písně, takže vy v okolí s ní dohlídněte psát písně. Jasné? Protože ta holka to umí.